Posloucháte Šepodcast? Místo, kde příběhy ožívají. Dobrý večer u dalšího dílu Šepodcastu. Minule jsme si povídali o tom, jak vlastně vzniká hudba šepotu a prachu. Dnes se ale vrátíme ještě dál, úplně na začátek. Jak se vlastně dva lidé, kteří působí každý úplně jinak, dali dohromady? A proč jejich první společnou skladbou nebyla žádná velká autorská balada, ale poněkud podivná předělávka známé odrhovačky? Jene, Leo, vítejte. Dobrý večer. Je zvláštní vracet se na začátek. Člověk má pocit, že všechno bylo dávno naplánované. Přitom většina důležitých věcí vznikne úplnou náhodou. Nebo omylem. V našem případě možná sérií omylů. Vy dva působíte jako lidé, kteří se znají od dětství. Bylo to tak? Vůbec ne. Potkali jsme se poměrně pozdě. A hlavně na místě, kde bych čekal spíš důchodce než budoucí zpěvačku. To je pravda. Okresní muzeum. Výstava starých kronik, zpěvníků a rukopisů. Přiznávám, že jsem tam šla hlavně proto, že venku pršelo. Počkejte, takže žádný festival? Žádný koncert? Vůbec. Jan stál asi 10 minut před jednou vitrínou. Ani se nehýbal. Já si říkala, že je to exponát. Studoval jsem rukopis jedné lidové balady. Studoval. To je krásné slovo. Normální člověk by řekl, že zíral na papír. Možná. Ale ten papír měl 200 let. A Jan měl výraz archeologa, který právě objevil Atlantidu. Kdo oslovil koho? Já. Zeptala jsem se ho, jestli ten papír hlídá. On se na mě podíval a úplně vážně odpověděl. Ne, jen čekám, až začne vyprávět. Tehdy jsem si řekla, ten člověk bude buď génius, nebo bude potřebovat odbornou pomoc. Dodnes nevím, která možnost platí. A co následovalo? Začali jsme si povídat. Zjistili jsme, že oba máme rádi lidové písně. Jen každý z jiného důvodu. Já v nich hledal historii. Lea hledala humor. A taky absurdity. Když si některé staré texty opravdu přečtete, tak zjistíte, že naši předci měli mnohem divnější představivost, než si myslíme. Kdy padl nápad udělat první společnou píseň? Asi o týden později. Seděli jsme v malé hospůdce. Jan začal vyprávět o Babinském. A já říkám, víš, co by tomu chybělo? Afrika. Dodnes netuším, proč právě Afrika. Protože vůbec nedávala smysl. A právě to mě bavilo. Tak vzniklo Na kopečku v Africe? Ano. Nejdřív to byla jen poznámka na ubrousku. Pak několik přepsaných veršů. Pak další. A najednou jsme se oba smáli tak, že jsme přestali psát. A hospodský nás podezříval, že jsme vypili něco mnohem silnějšího než čaj. Měli jste tehdy pocit, že vzniká skupina? Ne. Měli jsme pocit, že vzniká velmi špatný nápad. A protože byl opravdu špatný, museli jsme ho dokončit. Pamatujete si první reakci lidí? Pamatuju. Nejdřív bylo ticho, pak se někdo rozesmál, pak se začali smát skoro všichni. A jeden pán se nás úplně vážně zeptal, jestli jsme tu původní píseň opravdu takhle našli. Tehdy jsme pochopili jednu věc. Humor funguje nejlépe ve chvíli, kdy si posluchač není jistý, jestli to myslíte vážně. Takže právě tam se zrodil styl šepotu a prachu? Myslím, že ano. Nikdy jsme si nechtěli dělat legraci z lidových písní. Naopak, máme je rádi. Jen jsme chtěli ukázat, že mohou žít dál, trochu jinak. Když se nad tím zamyslíte, lidové písně byly vlastně tehdejší internet. Lidé si je předávali, měnili, přidávali vlastní sloky. My jen pokračujeme v tradici, jen máme trochu lepší mikrofony. Existuje ještě ta úplně první verze? Ano, schovaná. A rozhodně ji neuslyšíte. Proč? Protože kdyby ji slyšeli lidé, pochopili by, kolik falešných tónů jsme tehdy dokázali vyprodukovat. A naše reputace by skončila dřív, než pořádně začala. Je pravda, že hudební nadšení tehdy výrazně převyšovalo naše schopnosti. Ale víte co? To bylo vlastně krásné. Protože jsme se nesnažili být dokonalí, jen jsme se bavili. Když se dnes ohlédnete zpátky, změnili byste něco? Ne. Každá chyba nás někam posunula. A bez té první zvláštní písně by možná nikdy nevznikly všechny ostatní. Já bych změnila jednu věc. Objednala bych si tenkrát lepší zákusek. Byl strašný. Vidíte, já si pamatuji první společnou melodii. Lea si pamatuje Větrník. Protože melodii si můžeme zaspívat znovu. Ale dobrý větrník, to je jedinečný zážitek.
Myslím, že krásnější tečku za dnešním povídáním bychom hledali těžko. Děkuji, že jste nás vzali úplně na začátek vašeho společného příběhu. A vám, posluchačům, děkujeme, že jste byli opět s námi. Pokud chcete slyšet další příběhy, zákulisí skladeb i drobné střípky ze světa šepotu a prachu, budeme rádi, když si Šepodcast přidáte mezi své oblíbené podcasty. A do té doby, ať vás provázejí příběhy. Naslyšenou.